tady s Terkou, teď jdem na, vyzvednout si každěčku, že jo, Terko? Tohle video do YouTube, víš o tom, nic nevidím, no. Tak my se vám rozvím, až budem venku. Tak už jdem ven. Pojď, už mám hlad. Sníh, ono fakt sněží. Šlápám do vody, já mám okrou podušku. Sníh, lidi, sníh. Ano. Jdem. Už jde. $357, ne? Až na to, že mám mokrý ponožky, tak to je hodně v pohodě. Mám jídlo. Můžeme se koulovat. Počkej, stopni to vody. Okay. Lidi, vypadá to hodně marně, protože Terka teď volá se svým kámošem ze střední a on je u školy, takže na ní bude muset počkat. Takže si musíte počkat, bude ochutnávka KFCčka a konečně na mě nesedí a už jsem na světle, čus lidi. Je pěkná zima, ještě tady sněží, ukážu vám to. Fakt sněží, jo, nejde to moc vidět. Sněží. Ostří se, dobrý, sněží prostě. A počkáme tady na Terky kámoše a pak vám ukážeme ochutnávku KFCčka. Juhu, tak zatím čus. Ještě mezi tím jdu ochutnávat sníh. To jsou tak kapky do nosu, mě to dalo. Do nosu mi to dalo. Tak jo, uvidíme se u nějakého teplejšího videa. Takže pro vás je to jenom ani ne vteřina, takže za chvilku se vidíme nahoře. Čus. Lidi, tak Terka mi teď právě zdrhla, nechala mi tady káčečko, takže já se tady mám její mobil, mám její klíče, co víc si přát, lidi. Má dneska tendence mi drhat dveře. Já už si vám povalila. Terko, jdi. No, ono tady uklouzlo totiž. Tak jdeme, lidi. Hej, lidi, ona mi rozmlátila káčečko. Nebo ne, celý moje. Pepsinu. Pepsinu taky, no. Pepsinu doma. Jo, mám doma Fantu, viď. A to není můj dům. No to jsem viděl. Doufám, že jsi to natočil. Ne, nenatočil, bohužel. Já, ty, jak to mám jako s tím doma, to zmáčknout, nebo jako co mám chtěl? Já jsem to vzpomněla její záběr. My jsme čekali na jeho kámoše, prosím vás. To jednou dala jí asi 3 stripsy a pak odešla. Ne, 2. Nic bych mu ani nedala. Dobře, tak my jdem žrát, za chvilku se uvidíme nahoře. OK, tak už vybalujeme a tady trošku udělám prostor. Romantiku, teda, co jsem to řekl? To bylo úplně hnusný slovo. To jsem nikdy neměl říkat. Tak a tady to bych radši neotvírala, nebo otvírala, ale nadřezem. A nebo počkej, pozdě. Já to musím fotit mamce. Počkej, jo, tady je moje. Moje, než jim. Počkej, uhni. Ne, tak sorry, tak si to natoč. Vyfoť, natoč, vydouf. Tak já mi jdem míst. Vy to uvidíte za chvilku z jednoho ještě videa, takže protože musím otočit takhle kameru, protože takhle bych to dal a nevím, co natáčím, takže tak jdeme udělat další video. Čus. Wow.